Pánové, pánové, cítíte se unavení? Je vám tak nějak smutno? Nic se vám nechce? Dali byste si pivo, pustili fotbálek? Udělejte to. Protože vládnout můžeme my. Ženy. Vy si běžte hrát. Dělejte, co máte rádi. My vás zavoláme, až vás budeme potřebovat. Ale vládnout můžeme my. Ženy. Pánové. Pánové. Stop! Vládnout můžou ženy.